Já myslím, že jsme viděli kvalitní hokej, který jsem se líbil divákům. Bylo to nahoru dolů, plné osobních soubojů a my jsme ten zápas dobře rozehráli. Bohužel dvakrát v oslabení jsme teda inkasovali a no, prodloužení ten zápas ztratili, ale musím poděkovat týmu, že to odmakal na 100% a nenechali jsme domácímu týmu metr zadarmo a Pardubice já považuji osobně za jedno z favoritů soutěže, takže byť jsme prohráli, bereme jeden bod, což je dobře, ale na druhou stranu si myslím, že to utkání bylo rozehrané, takže jsme mohli šáhnout i po více bodech. Děkuji. Tak je určitě škoda, že před takovouhle kulisou jsme měli, že jsme půl zápasu prochrápali a dostali jsme Brno do hry s pěti faulama zbytečnýma. Prostě tohle se rád nemůže stávat, máme s tím problémy v posledních zápasech. Máme v každém zápase dva až dneska si myslím pět úplně zbytečných faulů a takový tým jako je Brno samozřejmě pak to dokáže využít a myslím si, že asi 35 minut byli určitě lepším týmem. My jsme se zvedli někdy na konci druhé třetiny a od té doby si myslím, že jsme hráli to, co bychom si asi představovali. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.